Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal majitel firmy na výrobu klíčů, autoklíčů a generálních systémů Jaroslav Horák. Ahoj, Jaroušku. Ahoj. Tak pojďme úplně od píky. Já vím, že vaše firma vznikla někdy v roce 1993, což ty jsi byl tedy ještě hodně malej, ale jak dlouho ty se pohybuješ v tomhle oboru? No, prakticky od dětství, no, protože můj nevlastní otec vlastně tu firmu založil se společníkem a já se v tom oboru pohybuju od dětství, no, takže nějakých prostě 15 let jsem začal aktivně tam být na brigádách a ten obor znám, no. No, ptám se na to právě proto, jak moc se tenhle obor změnil. Dejme tomu tedy 15 let se v tom pohybuješ, tak za těch 15 let, jak se změnil třeba ohledně té samotné výroby těch klíčů a pak vůbec ten posun v těch zabezpečovacích systémech? Ten vývoj šel z mechaniky prakticky do elektroniky za tu dobu. Různý bezpečné normy a tak dále, ten vývoj. Lidi jsou pohodlní, takže už nechtějí používat mechanické klíče, u aut jsou to dálkové ovládání, bezklíčový systémy přístupu a tak dále. No a jaký je velký spolech právě na ty elektronické záležitosti? To je teďka velký téma celosvětově, protože vlastně to není vůbec bezpečný a hodně se kradou auta a hodně se vloupávají zloději do domu pomocí různých elektronických systémů. Co vás ve firmě, protože my jsme tak jako letem světem jsem teda řekla, čemu se věnujete, výroba klíčů, autoklíčů, nějakých těch systémů zabezpečovacích, co vás nejvíc jako zaměstnává, co třeba lidi u vás nejvíc vyhledávají, jaký služby? Lidi, co přijdou na krám, tak vlastně chtějí jenom přidělat klíče, zduplikovat autoklíče, jsou to různé opravy zámků, opravy autozámků, povloupání a tak dále, zabezpečení garáží. A co se aktivně jako, co vyhledáváme, tak je zamykání budov, systémy generálního klíče, čipové přístupové systémy, celkově zabezpečení všeho druhu. No. Čím vším tedy já dneska můžu zamknout dveře, kromě klíče, pochopitelně? Já vím, že třeba jsou i jako otisky na otisk prstů, je to možný? Jasně. Je to obdoba klasických vložek zámků, akorát jsou elektronický, mají sobě různý motůrky, elektroniku, čtečky otisků prstů, který pak vlastně dělají tu práci za vás. Místo, abyste otáčela klíčem, tak vlastně... A i třeba přes telefon můžu já si odemknout přes telefon? Určitě, nebo... Jde to i na dálku. Dneska už jsou vymoženosti, že... Klient má apartmán v Turecku, ve Španělsku, v Portugalsku, pronajímá je přes internet a vlastně má tam takzvanou chytrou kliku a on ti pošle vlastně kód, který je platný po dobu toho pronájmu třeba 5 dní a ty vlastně tam můžeš vstupovat. No. Po těch 5 dnech ti to vyprší, už tam nedostaneš, jo, on má nějakou uklizečku tam nasmluvanou, takže jí pošle taky kód, který tam může třeba od 2 do 5, aby uklidila, od toho 20. No. A všechno ovládá přes mobil vlastně a sedí doma, nemusí nic. A tohle to jsou ty systémy, které údajně tedy nejsou až tak bezpečné, jak se tedy doteď myslelo, nebo? Samozřejmě jsou to všechno jedničky a nuly a všechno prostě jednou za čas se prolomí, takže to, co nejde udělat dneska, neznamená, že za rok prostě někdo na to něco nevymyslí. Takže dá se to nové takzvaně hacknout? Někde, ano, když se... tak. Já než na to zapomenu, prosím tě, ten klíč, co máš na krku, to je nějaký speciální Já klíč. Jsem viděl, že na to přijde řeč. Ten klíček jsem koupil, když jsem nějak začal pracovat u otce, takže to, já nevím, mě bylo nějakých třeba 16, to byly ty brigády, tak jsem si ho našel v nákupáku, se mi líbil. No, pak jsem jednou rozbil, celý se rozpad, já jsem ho hodil do koše, asi po 2 letech, a to jsem bydlel ještě u našich, u maminky, a ta ho z toho koše vyndala, nechala ho celý opravit a dala mi ho k Vánocům. Jo, takže od té doby ho nosím. Pak vlastně jsem ho několikrát ztratil, ale ještě se dal různě najít, tak jsem si ho vždycky koupil znova, koupil jsem si 2. Jo, až pak to došlo do stadia, že už jsem ztratil poslední a neměl jsem žádný. Ale teďka kamarádka byla v Americe, já jsem ji našel právě v USA někde, takže byla tak hodná a přivezla mi jich asi 10 nebo 11, takže už mám nějakou zásobu do budoucna. Já jsem si říkal, jestli to není taky nějaký paklíč, který jenom... ti naopak otevře tedy jako jakékoliv dveře. Ty jsi nám sem přines nějaký zámky ukázat, takže se podíváme, to je taková úplně klasická fabka, nebo Fabka je český slangový název pro cylindrickou vložku. Normálně je to vložka. A to je vložka ve 4. bezpečnostní třídě. Máme nějaký třídy bezpečnosti. 2, 3, 4. Jo, s tím, že 2 je úplně prostě základní, stavební. Jedničku nemáme. Nemá žádnou bezpečnost, ne.
trojka už je lepší a pojišťovny většinou vyžadují tu čtyřku. No. Mě zaujal tenhle, čím je tedy jiný a čím je specifický. Na to jsem chtěl poukázat. Všechny ty vložky, co tady jsou, tak jsou v té čtyřce. Tam je ochrana, že klíč je chráněný proti kopírování nějakou kartou bezpečnostní, že když nemáte k tomu klíči tu kartu, tak vám to ten klíčař nepřidělá. Jo, tato vložka stojí třeba 1600 korun a tato stojí třeba 7000 korun. A zrovna jsem chtěl říct, že ta bezpečnost, vlastně nepřidělání toho klíče, spočívá jenom v nějaký morální blokaci toho daného zámečníka. Jo. On tam ty klíče má, takže pořád je možný za úplatu nebo prostě když budeš moje maminka, budeš mít tady tu vložku s tou kartou a já vím, že ten byt je tvůj, tak ti ten klíč taky udělám. Prostě, jo. Druhá věc, mají chodit kontroly od těch výrobců, jo, zkoušet, posílat nějaký mystery shopping, aby to udělali, ale víme, že v praxi to skutečně nefunguje. A tyhle ty drahé vložky, tak ty se dají přidělat jenom u výrobce, konkrétně tady třeba už máš v tom klíči nějaký magnety a tak dále, to prostě vyrobit nejde. Takže se to fakt musí posílat ta karta někam do Vídně, kam ti to vyrobí a za 14 dní ti to přijde. No. Takže nakolik mi to pak přijde zhruba přidělání toho? Počkej, ta reálná ochrana té čtvrté bezpečnostní vložky vyjde nějakých 5000 a víc. No. No ale počkej, ty si tenhle zámek úplně, nebo tuhle fabku si úplně tak jako zbytečně moc rychle na mě si s ní přešel, protože to je speciálně do hor, nebo jak jsi to říkal? To je do špatných povětrnostních podmínek, to je vložka, která má tepelnou izolaci, je to do hor kvůli tomu, ona je tady vybavená speciálním plastem a když máš nějakou horskou chatu, vevnitř máš plus 20, venku minus 20, minus 30, tak ta vložka se orosí, zamrzne a je nefunkční. Jo, kolikrát se ani ty majitelé těch chat nedostanou dovnitř a tato vložka je proti tomu chráněná. Někde jsem taky slyšela termín generální klíč. Co si mám představit pod pojmem generální klíč? Systém generálního a hlavního klíče vlastně použiješ, když máš nějakou budovu administrativní třeba, tak generální klíč vlastně se dělí, je generální, hlavní a vlastní. Jo, s tím, že generální otevře úplně všechny vložky, úplně všechny, do jedné. Jo, a ten vyžadují třeba hasiči. Jo, v případě, že to je škola nebo takhle, tak oni v té svojí hasičské schránce, co mají na fasádě, tak tam vyžadují, aby tam byl jeden ten generál, s kterým ty hasiči vlezou všude. Jo, dál to může mít třeba ředitel té školy, ten generál, aby mohl všude. Dá se tedy i generální klíč se dá přidělat? Dá, samozřejmě. Jo, ale ten princip funguje tak, že pak mám ty hlavní klíče. Jo, to znamená, že ty budeš učitelka třeba a můžeš jenom do hlavního vchodu, můžeš do zborovny a do svojí třídy a nikam jinam. Jo? Takže ty budeš mít jeden klíč, který otevírá 3, 4, 5 dveří. Jo? Nikam jinam se nedostaneš. Jo? Takže je takhle chráněný vlastně vstup těch různých dveří. Jo? Pak tam je nějaká sekretářka, která se dostane jenom do vchodu a do své kanceláře, nikam jinam. Ale má jeden klíč, nemusí nosit prostě svazky klíčů. Ještě mě napadlo, když se k tobě nebudu mít nebudu mít čas se k tobě dostat, uděláš mi třeba takovýhle v uvozovkách obyčejný klíč, teď nemluvím tady o tom, uděláš mi ho třeba, i když ti ho vyfotím podle obrázku, nebo ho musíš mít fyzicky v ruce? Je to možný. A tenhle ten taky? Je to hodněkrát i nebezpečný, ale dneska už technologie stroje na výrobu klíčů, prostě jde to udělat i s fotky, ano. Přesně tak je autoklíče, jdou s fotky vyrobit. Já když si teďko koupím byt, nebo si postavím barák, koupím si barák, jak bych si ho měla zabezpečit? Co je opravdu bezpečné? I když, co jsem tady zjistila o tebe, tak asi bezpečné úplně není nic, ale přeci jenom, abych mohla v klidu spát, tak jak bych si měla zabezpečit ten dům nebo byt? Já bych začal kamerama a nějakým elektronickým zabezpečovacím systémem a po mechanické stránce určitě bezpečnostní kvalitní kování, nějakou vložku bezpečnostní, perfektní a jsou i digitální kukátka, které zaznamenávají pohyb třeba, jo, že máš, no, takže. Kolik bych měla mít třeba kamer na domě? Ale na každém rohu určitě jednu, třeba i s nějakou detekcí pohybu. No, protože vím, že třeba spousta těch domů, ale i firem má ty kamery a ono pak se zjistí, že oni jsou vlastně jenom fejkový, že jako skutečně jako nejsou napojený tak, kam by měli a jenom údajně, aby to jako odradilo, přesně tak. To je strašná kapulina. Odradilo, takže takhle ne, touhle cestou bychom se tedy neměli vydávat. Určitě ne.
je lepší, ten pachatel tam vždycky vnikne, tak nebo tak. Ať mám vložku, zámek jakýkoliv, když tam někdo chce jít, tak tam prostě půjde. Takže tady tou kamerou prostě aspoň já mám nějakou možnost vidět, jak chodí, kdo to je, co má na sobě a je nějaká šance ho poznat třeba. Jaké jsou teď aktuálně tedy novinky v těch zabezpečovacích systémech? Máme třeba něco teď úplně opravdu nového, nějaký jako top, co teď přišlo na trh, co teď nabízíte? Momentálně nic jako není, jenom se vylepšuje prostě ta mechanická část, elektronická. Jo, jsou ty čipové systémy a tak dále, ale to je spíš zaměřený podle mého názoru na pohodlí uživatelů, že nemusí hledat klíče, stačí jim prostě nějaký mobil, otisk prstu a to je asi tou novinkou, no. Co se týče autoklíčů, tak to je taky taková jako jedno velké téma. Jste schopní mi taky vyrobit jakýkoliv autoklíč? Určitě. Jo, autoklíče vlastně to byl obor, který vlastně historicky na naší firmě se tomu nikdo nějak nevěnoval a mě auta vždycky zajímaly. Vlastně i školu, kterou jsem studoval, tak všechno směřovalo k tomu, abych ten obor nějak tady zavedl, vyvinul, prostě poznal. Takže děláme téměř na 90% aut. Hele, já když ztratím klíč od auta a nebudu mít žádný náhradní klíč, dokážeš mi vyrobit klíček? Jak je to možný? Jako podíváš se na ten zámek nebo do té fabky, nebo jak to mám říct a podle toho ty mi to vyrobíš, nebo jak mi vyrobíš klíč? Otevřít vozidlo není žádný problém, nedestruktivní metodou ani to nepoznáš. Prakticky otevíráme jenom přes zámek, jo, že ho odemkneme. Jo, následně, jak ho máme odemčený, jsme schopni, aniž bychom ho rozebrali ten zámek, tak jsme schopni si zdekodovat hloubky, výšky těch stavítek, co tam jsou vevnitř, pomocí takovýchto nástrojů, který mimo jiný i prodávám zámečníkům. Takže... Počkej, musí se ti nějak prokázat, že je zámečník, nebo si ho u tebe tady to může koupit úplně kdokoliv? Hele, no není na to žádný pravidlo, no. Takže jestli ty si to koupíš někde na nějakým čínským zahraničním e-shopu, anebo ti to prodám já, není to vůbec... A tímhle já se dostanu do každého auta. Musíš to umět, samozřejmě. Jo. To mě tady uklidňuje. Už jsem to třeba někomu prodal a pak mi volá, že to nefunguje a neumí s tím, no. Musíš to naučit, jo. Takže prakticky neexistuje auto, který by nebylo ukraditelný. Ne. Takže ty jsi schopnej se dostat do jakéhokoliv auta, jakýkoliv auto jako prostě ukrást, prakticky by se dalo říct. Což je teda dost děsivý. A ještě prosím tě mi řekni turbodekoder, to je co a to slouží k čemu? To je k tomu nejrychlejšímu možnému mechanickému otevření vozidla, co zatím je na trhu. No. Takže pomocí tohle nástroje vlastně já u toho auta strávím třeba 5 vteřin, abych ho odemkl. Jo. Takhle to nějak vypadá. Takže ty si rozhodneš ukrást auto, vezmeš tohle a za 5 vteřin seš v tom autě. Uvnitř. Uvnitř. To je dost strašný. Je něco, do čeho ty se nedostaneš? Ať je to byt, ať to je nějaký dům, ať jsou to nějaký trezory nebo něco? Každý zámečník z mého pohledu říká, že je profesionál na všechno. Já si to nemyslím. Já třeba jsem jako na ty auta. Těm autům hodně rozumím, hodně hovím. Ještě dávám nějakou tu mechaniku základních dveří, ale nerozumím si s trezorama, jo, tak nějak vím, co to je, ale tím, že prostě už na to nemám mozkovou kapacitu, tak jako ty trezory nějak opomíjím, jako zvládnu nějaký základní, ale nejsem vyloženě trezorář, no. Pak samozřejmě znám trezoráře, ale ty zase neumí ty autoklíče a tak dále, takže se takhle doplňujeme, pomáháme si. Vzhledem k tomu, že skutečně máš šanci dostat se do všeho, tak já nevím, podepisujete někdy něco vy, co se pohybujete v nějakém tom v uvozovkách cechu zámečníku a takovýhle, podepisujete něco, že toho opravdu nikdy jako nezneužijete, protože ty prakticky můžeš ukrást a vykrást cokoliv. Můžu, no, to já to nedělám. Ne, nemusíš nic, samozřejmě mám nějakou akreditaci zámkařskou, tohle mám nějakou bezpečnostní prověrku k mojí osobě, ale... Je to skutečně takové to morální jenom hledisko, že... Řekl bych, že jo, no. Že to neudělá. Našel se někdy nějaký zákazník, který mu si řekl, jako ne, tohle to nejde, tohle to neumím? No jasně. Jsou i různý prostě zlodějíčci, který prostě chtějí využít mých služeb k nějakému prostě vloupání, nebo že se rozvádí manželé, tak manželka mu chce prostě vzít to jeho auto vysněný, jo, nebo takhle, že si chtějí ubližovat lidi. Takže to odmítám, no. Ale tak to odmítáš zase z toho morálního toho, ale myslím, že opravdu by třeba někdo přišel s něčím, že si řekl, tohle neumím, tohle k tomu nemám, jako... Jo, no, že... určitě.
Taky, co třeba neumíš? Jo, nejsem mistr světa, když mi zavoláš tím trezorem, takže já tě rád odkážu prostě na nějakého kamaráda mýho, který se tomu věnuje. Jo, protože tohle já třeba nezvládnu. Takže to, s čím si nevím rady, tak samozřejmě se do toho nevrtám, ale pošlu tam toho odborníka, který tomu rozumí. A takže víme, že v autě jsi za 5 vteřin. Za jak dlouho jsi v nějakým dobře zabezpečeném domě nebo bytě? Tam vždycky se na to podívám jako na věc, která má strašně moc variant. Takže když nejdou dveře, jdou sklepní dveře nebo jde okno, střešní okno, takže kolikrát jsem lez do domu oknem, prostě když někdo to měl fakt zabezpečený, tak to okno je vždycky slabina. Jo. A jak je to, když já zapomenu klíč, když si zabouchnu a zapomenu klíč z druhé strany a ještě je klasicky, když už tak je jako otočený, že ho nevytlačíš. Spousta lidí, když volá, že si zabouchne dveře, tak říká, no ale já mám klíč z druhé strany, co teď? Ono to vůbec tak není, jo. Ten klíč tam může být jakoliv, když je to jenom zabouchnutý, tak ty dveře vlastně visí jenom na té střelce pohyblivý. Jo, takže vždycky se útočí prostě zámečník na tu střelku, aby ji prostě zamáčk a ty dveře otevřel. No. Já vím, že jsem někde i snad dokonce četla, že by si lidi měli opravdu zajistit to, aby když tedy ty tam dáš takhle tu fapku, tak aby opravdu seděla přesně, aby nikde nevyčuhovala, protože v momentě, kdy to nějak jako špatně sedí a někde vyčuhuje, tak to vykradeš úplně raz, dva a může to být sebe jako lepší zabezpečovací. Tam je to špatný v tom, že když ti vyčuhuje ven, jak říkáš, tak ty vlastně nějakým lámákem i sikovkama třeba prostě někdo ti to chytne a tu vložku zlomí samozřejmě, protože nejslabší článek té vložky je tady, jak je ten šroub, jo, a sama vidí, že toho materiálu mezi tím není moc, takže ona prostě praskne, jo, takže je nejlepší, když je úplně přesně zároveň s tím kuháním. Takže v každém případě, když si budeme tedy zabezpečovat nějakým způsobem, byť takovýmhle, takovouhle dvojkou, to je čtyřka, viď? Tohle je čtyřka, no. Dobře, tak ale dvojkou si budeme zajišťovat dveře, tak bychom to asi neměli dělat sami a vždycky je lepší si k tomu pozvat nějakého odborníka, nebo? Namontovat ložku zvládneš i ty sama. A bude to bezpečný? Je to jeden šroub. No, je to bezpečný, no. Samozřejmě můžeš nás zavolat, asi to bude lepší, že jo? My si to řekneme peníze. Ale zvládne to kdokoliv, výměnou vložky. Já vím, jdeme o to, jestli to bude bezpečnější asi z pohledu toho, když mi to udělá ten odborník, že jo? Určitě některé pojišťovny to i vyžadují, aby kování a bezpečnostní vložku montoval specializovaný zámečník. Jak ty sám vidíš budoucnost těch zabezpečovacích systémů do budoucna? Jak ty to vnímáš? Protože teď říkáš, že už se fakt jenom vylepšuje to, co už tady jakoby je. Může ještě přijít někdo s něčím opravdu novým? Já pořád čekám, kdy lidem dojde, že to je jejich pohodlí a tyhle ty věci všechny bezdrátový, že prostě to nemá vůbec smysl a bohužel se krade čím dál tím víc tady v těch věcech, konkrétně u těch aut, protože tam ta elektronika je úplně všude a teď už to jde i na ty byty, domy, na ty dveře prostě, no, takže já si myslím, že se to pomalu bude vracet zpátky k té mechanice, no, protože ta je nejistější. Tak teď jsi mě teda překvapil. Co nějaká tvoje nejzajímavější zakázka? Můžeš nějakou třeba zmínit, co byla pro tebe taková opravdu výzva? Něco, třeba něco opravdu novýho, o co tě jako zákazník požádal? Asi na všechno jsem tak nějak byl připravený, no, nebo nic mi nenapadá teďka. A ještě mě třeba teď napadá, protože já když se podívám na tvůj Facebook, tak ty si tam dával odkaz na nějaký speciální dveře, který jsi snad dělal někde na lodi. No. Co to je za dveře? Prostě to je loď, na kterou strašně rád jezdím, už asi tak 10 let. A oni tam měli takový veliký dveře, prostě skládací, šoupací, jo, úplně takový nesmysl. A pořád na to nadávali, že to mají rozbitý a tohle, až pak jenom prostě jsme je oslovili, že bychom jim udělali nový. A oni, no, my už máme objednaný nový už tady 2 roky třeba, jo, u nějakého truhláře a furt nic. No, tak jsme to nějak dotáhli takhle, no. Jsou to dřevěné dveře, byly hodně složitý. Jako ohledně toho zabezpečení, ohledně zámku. Na té lodi se točí spousta filmů, chodí tam strašně slavných lidí, takže můžete to vidět i v televizi teďka třeba, no, někdy, nějaký seriály, filmy. Tak a teď jenom ještě poslední rada klientům a vůbec lidem, na co by si tedy měli dát opravdu pozor a na co by měl být důslední, když si tedy zabezpečují dům nebo byt? Spíš o to zabezpečení dejte na to, abyste si zamykali dveře, protože to, že jenom zabouchnete, to nic není. No. To, jak říkám, to je jenom ta střelka a tam jste hned. No. Já ti moc děkuju za to, že jsi přišel. Děkuju za to, co děláš. No a přeju samozřejmě hodně štěstí.
Já děkuju tobě. Mějte se hezky. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Jaroslav Horák.